Au. Dobře ty. Pěkně. Do noci štíru. Ty vole. Brave flash. Mám kill. Ale zabil jsi jenom toho jednoho, jo? Skočil. Jde dole, pod náma. Teď je nahoru. Oh, takový salto hodil. Až dám granát. Ty vole, já mám spolu. Ty pičo. To už jsem bez zákáren, že jo? Těší k tobě. To je to jasný. Tak jdu dolů do patra granát. Ještě jsem šel dolů. Nice. Pěkně. Dobrý. Koklej. Druhý u stromu. To nebyl hit, jo. Hit. Nice. Poslední, jo, proti nám. Zona, jo, ti jde. Pěkně! Hezký jogi. A je to ony jak prase. Pěkně. Jdu. Jdu. Nice, je tam nejdou, bacha. Dole. Nahoru. Tak, nice. Hunter, kde se zase. Koukám, no. Tak dole jsem ho fakt nečekal, jako ty váni ve stranu. Pěkně, to stále hitováno. Ty tý malý místnosti je vpravo. Kde? V tom velkým, jo? U mě! To piče, najdovanej prase! Jeden dole. Ale nevím, kde je druhej. No, taky nevím. Tak mě zkus.